vás vítám na mém kanálu, co bych chtěl říct. No tak, věnuju se teďka hodně Sony Vegasu a proto na tomhle kanálu můžete, nebo pravděpodobně budou tutoriály, jak třeba udělat klonování Sony Vegas, pan crop, přiblížení v určitý část a podobně, takže tady to můžete čekat třeba i vlogy, nemyslím denní, to časově já na to nemám. Škola prostě mi to nedovoluje, mám i různé zájmy, koníčky, takže to asi nebude, ale určitě třeba jednou za týden bych dal nějaký vlog. Nevím, jestli vám tato kvalita vyhovuje, chtěl bych ji používat nadále, myslím, že je to HD. No a to je asi všechno, co bych vám k tomu řekl, že děkuju a dejte odběr, like a můžete se těšit na videa, takže vám děkuju.